Dobrý den, rád bych vás přivítal u našich novinek z parfumérie. Dneska jsem tady bohužel sám, protože jsem měl mnoho práce a mý moderátoři mají mnoho práce. Tak vám představím novinky, které budou dneska o dost delší, než jste zvyklí. A aby nebyl tento díl tak dlouhý, tak to vezmeme trošku rychleji. První, co bych vám rád představil, je absolutní novinkou, je Carolina Herrera, Very Good Girl, což je novinka, je to tahle ta červená bota, je lehoučká na léto, je to letní novinka 2021 a je velice příjemná. K ní existuje i pánská verze a to je Bad Boy, je to parfémovaná voda, je to Le Parfum, čili parfém přímo, je kořeněnější, má tvar takhle blesku, určitě jste zvyklí na ten původní blesk, který byl lesklý, tady už je matný. Dále Carolina Herrera vydala dámskou limitovanou edici 212 VIP VIN, která je dělaná na výročí rugby. Obsahuje i kaktus, má krásný obal. Sice není tak lehká, ale na léto si myslím, že je dostačující. Dále tu máme Ninu Ricci, Rose Garden. Určitě jste zvyklí na ty tvary takhle těch jablíček. Talenta obsahuje růži, čehož nám vyplývá, že letos poprvé se setkají vůně, jak jsem říkal v předchozích dílech, pačuly, hruška a růže se objevuje. Ta nám zůstává teda z loňska, ale objevuje se i letos. Potom tu máme Paco Rabanne Olympeau, novou Blossom, což je květinová vůně. Je silně květinová. Je to parfémovaná voda. A k ní byl vytvořen takhle Invictus. Je to parfémovaná voda Extreme. Je kořeněný. A pro muže, myslím si, že naprosto, který mají rádi ty kořeněné vůně, tak budou okouzleni. Dále Paco Rabanne přišel ještě s dámskou Intense a je to z One Million edice. Je to takhle černý diamant. Oproti její předchůdkyni mi přijde lehčí, ale tím, že je to Intense, tak déle vydrží. Ale přijde mi takový lehčí. Dále tu máme novinky od firmy Guerlain, kde začínáme Guerlainem Sparkling Bouquet, či další Mont Guerlain. Ten je zase typický, kromě své vanilky, také typický hruškou. Je to parfémovaná voda a na kůži vytváří opravdu pod tón té hrušky, takže je příjemná na léto. Dále tu máme dvě toaletní vody z řady Aqua Allegoria a to je Flora Salvagia a tam je Chalvier. A druhá Aqua Allegoria je Nettare di Sole, kde zase je med. Obě dvě se určitě dají používat na léto a jak jsem již říkal v povídání o parfémech, tyto Aqua Allegorie jsou typické tím, že se dají přes sebe překrývat, takže se dají kombinovat i s jinou Aqua Allegorie. I firma Kenzo nezaostala a vytvořila svoji toaletní vodu Flower by Kenzo. Je to lehoučká květinová vůně, je to toaletní voda, je to typický ten mák, který je typický pro celou tu řadu by Kenzo. A od včera, čili od čtvrtka, máme úplnou novinku od Montblanc. Je to parfémovaná voda pro muže. Je to Ultra Blue. Je kořeněná, příjemná, navazuje na svou předchůdkyni Explorer. Je opravdu pro sebevědomé muže, kteří vědí už, co chtějí a můžou pokračovat třeba tady tou Ultra Blue, když už se jim třeba líbí ta původní vůně Explorer. A pak tady máme čtyři další zástupce.
a to je od Jennifer Lopez. Je to tady ta Enduring Glow. Je to parfémovaná voda. Je lehká. Je na léto úplně svěží pro ty ženy. A potom jsou zde dvě sladší svěží vůně. A to je znovu Jennifer Lopez, J. Nukes a J. Love. Jedna je ta J. Nukes je taková trošku intenzivnější, ta J. Love je spíš květinová. Obědy, jak říkám, jdou do sladká, ale zároveň tam je ta svěžest, takže se rozvoní do hodně svěží vůně. A všechno tři jsou parfumované vody. A na závěr tady máme Replay novej, Reverse. A to je Replay, který je podobný nějaké vůni, kterou znáte. A každý říká, mně to něco připomíná, ale nikdo neví přesně co. Je to opravdu taková univerzální vůně, když nevíte, co byste si pořídili, určitě doporučuji Replay Reverse. A to by bylo z novinek, respektive ultranovinek ode mě všechno. Já vám přeju hezký zbytek týdne a u příštích novinek se budu těšit. Naschledanou.